Tak dobrý večer, vážení přátelé. Předpokládám, že se mi všechno podařilo zapnout. Mám zapnutý nahrávání kameru, mikrofon. Prosil bych o zpětnou vazbu, pokud mě slyšíte. Ano, privět, zdravím. Zdravím vás všechny, kteří jste se připojili. Takže všechno je v pořádku, všechno je slyšet, vidět. Takže vás všichni vítám. Ještě jednou obrazovek. Dneska je pondělí 27. ledna roku 2020. Víte, že to je krásný rok nejenom těmi číslicemi, tím letopočtem, ale i tím, že tak, jak se vyjádřil pan Anatol Jimnický, rok 2020, respektive letošní rok, bude přelomový, bude velmi významný v celé historii Skyway. Letos vstoupíme na dopravní trh, na světový dopravní trh. Já o tom ještě budu za chvilku mluvit. Aby jsme dodrželi pořadí, vidíte na fotce záznam nebo záběr z konference v Tálích. Takže bych vám chtěl v první řadě dát informace o této konferenci. Mám tady nějaké fotky, ale hodně fotek jsem posílal i do sociálních sítí. Posílal jsem i některé videa, tak nějaké informace máte. Tady bych chtěl jenom rozvinout program, který jsme tam absolvovali, to znamená všechny řečníky a tak dále. Budeme mluvit o rebrandingu, o finanční gramotnosti, o bílé knize, financování Skyway, dopravních cest, o nové budově Skyward Community a budeme mluvit, zmíním se o videu, poslední videu pana Anatolia Jimnického, budeme mluvit taky o Igorovi. To si nechám nakonec a připomeneme nějaké letáčky, samolepky, tiskoviny, které máme připravené na letošní rok. Takže, jestli můžeme, ano, Rudu, Ivetku, vítám, Jirku, Hanu, Hanicím Řešou, Silvu, vítám. Takže zahřívací kolečko mám za sebou, já se ještě jednou představím. Já se jmenuji Milan Trčka, jsem regionální koordinátor Skyward Community. To už je nový název, jak jste si všimli, budeme o tom za chvilku mluvit. Budeme o tom mluvit v rámci programu konference, který tady budu zmiňovat. Konferenci jsme měli od soboty do neděle, to znamená sobota včetně, neděle včetně. Měli jsme tam takový taneční večírek, velmi vydařený. Letos jsme si to opravdu moc užili. Informací bylo mnoho. Zúčastnili se kromě Iriny všichni ředitelé, to znamená Vladimír Maslov, Ineta Adžane, Alexej Sukoda, je samozřejmě František Solár, ten to celý uváděl, celé vedl, měl několik prezentací. Takže bylo tam zhruba 85 lidí, zastoupení z mnoha zemí, Polsko, Česko, Slovensko, Maďarsko a podobně. A samozřejmě Rusko, Lotyšsko. Takže konference se velmi, velmi vydařila, i co týče informací. Ono v podstatě jde o to, že dneska se skloňuje ze všech stran to, co už jsem říkal, to znamená rok 2020 bude přelomový, nebo už je přelomový v historii Skyway, takže o tom se tam hodně mluvilo. Samozřejmě jsme mluvili o rebrandingu, vystoupil tam i Milan Vaško, to znamená, to je člověk, který se stará o sociální sítě a který učí, jak s nimi zacházet. Měli jsme ho už po druhé, jednou jsme ho měli v Iglaši. Je to člověk, já si myslím takhle, je to člověk samozřejmě velmi kompetentní, jeden z předních odborníků v České a Slovenské republice. Já si myslím, že
těchto školení. My jsme nedávno absolvovali podobné školení ve Vilniusu. A těchto školení prostě není nikdy dost, protože dneska sociální sítě prostě vládnou na trhu a kdo dneska není zapojen do sociálních sítí, tak v podstatě, jako když kulhá na jednu nohu, prostě není, má handicap. Takže víte, že dneska lidi, nebo dneska jsme v období, kdy těžce dostáváme případného potenciálního investora na schůzku, na osobní schůzku, ale pokud ho oslovíme přes sociální síť, pokud mu pošleme informace, pokud dodržíme to, co třeba tam Milan Vaško v podstatě celý půl den vyprávěl. Já to tady samozřejmě nemůžu takhle shrnout, ale plánujeme setkání pro Českou republiku s Milanem Vaškem. Takže to všechno bude k dispozici, ty všechny informace, které on má. Pokud si ho vygooglujete, najdete ho na internetu, tak on tam má nabídky výukových programů přes internet, takže můžete si objednat balíček. Já jsem si samozřejmě z té posledního prezentace vyhlašil objednal balíček, takže mám absolvovaný kurz, ten jeho kurz na obsluhu sociálních sítí. Vím, že to má určité, je tam potřeba naplnit určité předpoklady, ale dostal jsem se zatím pomocí díky manželce Janě i díky synovi, protože víte co, musím se přiznat, že tak jako dalece ten Facebook a LinkedIn a tyhle ty sítě neovládám, tak mi s tím pomáhá, já se do toho pomalu ponořuju, do ty problematiky. Ale mám tam dneska přes 1000 lidí a začali jsme někde samozřejmě na nějakých, já nevím, 5-10 lidech. Takže má to svůj potenciál. Ano, dneska oslovit 1000 lidí, to prostě stojí za to. Má to samozřejmě efekt větší, nesrovnatelně větší, než když si prostě natelefonováte jednu schůzku někde v kavárně. Přičemž samozřejmě nevíte, jak dopadne a zabere to čas, zabere to nějaké cestování, zabere to nějaké telefonování, nějakou energii, to spotřebuje. Ale pokud oslovíte 1000 lidí tím správným způsobem, ale víte co, já nechci zůstat u svých 1000 lidí, jsou lidi, kteří tam mají 10 000 lidí a víc, nebo 20 000 lidí připojených na tyhle ty sociální sítě přes třeba přes Messenger třeba ve finále. Takže s tím se dá pracovat a ty sítě se dají rozšiřovat přes sociální sítě. Používají se k tomu různé videa. Ty videa dneska už prostě je potřeba je mít co nejkratší. Já jsem začal někde loni v létě. Myslím, že jsem měl dokonce 15-minutový video, což je prostě nehorázná chyba. Dneska už 6 minut je hodně. Teď jsem točil, začínám točit takový seriál, kde používám ten 6-minutový limit. První video jsem natočil, myslím, ve Vilniusu z toho náměstí. Takže to jsou všechno instrumenty, nástroje. Samozřejmě, že ty lidi, ty naše potenciální klienty, je potřeba nějakým způsobem oslovit lehce, nic jim nenabízet, nic jim nenutit, samozřejmě vám dá ten cit, prostě někomu něco nutit, to je prostě neúčinné. Takže je tam potřeba naplnit asi 7 bodů, až do té chvíle, než mu pošlete nějaké zásadní video, ve kterém je i zmíněná možnost investování.
Takže to, jak jsem říkal, má prostě nějaký svůj sled. Je potřeba to hlídat, je potřeba to vychytat, je potřeba si dělat statistiku, je potřeba oslovovat takhle přes ten Facebook několik, třeba i přes 10 lidí denně, 5 až 10 a víc, to záleží jak jste výkonní. No a potom samozřejmě tam se i ten počet těch lidí, které vás sledují, se množí. No a mezi tím se vám daří prostě nějaká ta investice. Takže tolik k Milanovi Vaškovi. Já tady nemůžu školit to, co on tam školu půl dne, ani se na to necítím kompetentní, ale znova říkám, že to je cesta a že to je prostě to, co nám nese doba. Já si pamatuju, když prostě přišli ty třeba mobilní chytrý telefony, když jsme si říkali, že to prostě neuspěje. Podívejte se, dneska prostě bez takového telefonu jste víceméně handicapovaní a prostě nefunguje to. Nefunguje spousta věcí, pokud nedržíte krok s dobou. No, pojďme dál. Mluvili jsme o rebrandingu, nebo respektive na konferenci se zmínila rebranding. Musíme si říct, co to vlastně je. Je to přejmenování společnosti. Víme, že Sky Group Company má více společností, jako třeba Global Transport Investment, Unitsky String Technologie a osobně autor a generální konstruktor technologie Skyway Anatolij Unitsky jako nejvýš postavený člověk a jako jediný člen toho nejvyššího vedení a řízení. No, co se týče, takhle, dostávám řadu otázek, proč rebranding, proč se budeme přejmenovávat. Vy víte, že když si rozkliknete na internetu, napíšete tam Skyway, tak se vám tam objeví na prvních řádcích, se vám tam objeví ty nepříjemné recenze, které se tam opakují skoro 3 roky, nebo možná už to je opravdu 3 roky, které se tam opakují a prostě opisují, přepisují pořád to samé, co se tam před 3 lety napsalo. To znamená, změnily se tam Litva, změnily se tam národní banky různých zemí, které v podstatě informují, když zůstanou těch národních bank. Národní banky, stejně jako Česká národní banka, v podstatě informuje veřejnost, že společnost Eurasian Airways Skyway Holding není ve veřejné nabídce. To znamená, že nemá schválené prospekty cenných papírů. To je všechno, to je celé to znění, celé to upozornění, musím říct. A řada národních bank v Evropě dělá to samé, prostě upozorňuje občany, že nejsme ve veřejné nabídce. My samozřejmě nejsme ve veřejné nabídce, jsme ve startupu, jsme v neveřejné nabídce. A to je taky důvod, proč podle paragrafu 35 nemusíme mít schválené cenné papíry národními bankami a nemusíme mít zařazené v katalogu. To samé se samozřejmě týká, jak jsem říkal, všech národních bank. Takže pokud ty recenze to tam zkreslej, zkomolej, nebo dokonce tomu dají jiný text, jiný název, jakože Česká národní banka zakázala a podobně, nebo jiné národní banky zakázaly, tak to je naprostá lež. A já jsem vybral jenom něco, samozřejmě se tam komunikuje i Litva, kdy pan Unitsky, kdy proběhlo vyšetřování.
činnosti panenského, to vyšetřování trvalo 3 roky za pomocí Interpolu a všech významných kapacit litevské jurisdikce. A za 3 roky v podstatě jeho jméno očistilo, protože nenašli nic, naopak všechno v pořádku. Dneska probíhá opačně soud proti Litvě, protože samozřejmě pan Junický chce očistit svoje jméno, hlavně vůči investorům. Proběhlo první jednání, kde celý ten případ byl odložen. Oni tam mají jeden profesní nedostatek, nebo procesní nedostatek, protože oni mohli vyšetřovat jenom 18 měsíců, vyšetřovali 3 roky, takže tady už je jasná zpráva o tom, že ten soud prostě je už od začátku na straně pana Anatole Junického. A samozřejmě ten výsledek toho vyšetřování to všechno naznačuje. Já si myslím, že ještě u tohle zůstanu chvilku, já si myslím, že to je ta nejlepší zpráva pro nás, pro všechny, nebo kdysi byla před dvěma lety, dneska už se o tom nedá vůbec licitovat, ale před dvěmi lety, kdy ještě mnoho lidí pochybovalo, jestli je všechno v pořádku, tak tohle to byla ta nejlepší vizitka, kdy prostě nejrenomovanější právníci, včetně, jak jsem říkal, Interpolu, prostě jenom potvrdili, že je všechno v pořádku. No ale když se vrátím k těm recenzím, tak oni samozřejmě tam napíšou jenom tu půlpravdu a dokonce i tu půlpravdu zkreslej, jo? Takže ne, že probíhalo vyšetřování, ale že dokonce byl trestně stíhán pan Junický a tak dále. Takže to jsou věci, které se na internetu píší. Dneska píší se prostě na adresu Skyway. Dneska, pan Junický, protože vstupujeme do velmi zásadního období, vstupujeme na trh, vstupují k nám velcí investoři, tak si prostě nemůžeme dovolit takovéhle recenze, nemůžeme si dovolit věci, které jsem jmenoval. To znamená, že existuje skupina, existuje tým lidí v holdingu Skyway nebo GT, kteří sledují a budou sledovat tyhle ty vyjádření na internetu a samozřejmě budou přijímat opatření, které prostě zamezí s největší pravděpodobností těmhle těm lidem psát věci, které píšou. Víte, že už proběhly 2 soudy, oba 2 soudy jsme vyhráli proti těmhle recenzistům, jeden v Rakousku, druhý, myslím, v Belgii. Ono to je prostě velmi jednoduchý to vyhrát, protože je velmi jednoduchý prokázat, že ty recenzisti prostě nemluví pravdu nebo nepíší pravdu. Na druhou stranu, vy víte, že, nebo většina z nás víme, že ty recenzisti jsou samozřejmě podporovaní, jak finančně, tak samozřejmě další podporu mají od konkurence. My tam za tu prostě nevidíme dozadu, kdo za nimi stojí, ale je evidentní, když prostě jsem se kdysi bavíval s některými těmi recenzisty, nebo jsem si psal, tak prostě oni nechtějí znát pravdu a nechtějí slyšet pravdu. Oni prostě jenom razí ten svůj názor, za který jsou prostě placení. Takže uvidíme, jak to všechno bude. Takže očištění jména Skyway, to je to hlavní názvu Skyway, protože název Skyway je patentovaný ve všech zemích, ve všech hlavních zemích, v euroazijských zemích, v evropských zemích a ve Spojených státech. A pokud k nám budou vstupovat velcí investoři, tak prostě to jméno musí být čisté. My jako Skyway Capital jsme se přejmenovali na Sky World Community. To je nový název. Ten název, který tam vidíte za mnou, to znamená Skyway, už nesmíme používat, takže znova ještě jednou Sky World Community, SVC, ty iniciály jsou stejné, jako byly.
ale text je jiný. Takže to je název naší společnosti. My jsme se přejmenovali právě proto, aby ten Skyway, to dvousloví, prostě bylo zachováno jenom pro tu technologii, ne pro financování, aby se do toho nemohli trefovat recenzisti třeba přes nějaký ty pyramidy a přes nějaké financování, aby to bylo opravdu ten název čistý, jenom a vyjadřoval jenom technologii, která dneska už mění svět a velmi zásadně bude měnit svět v nejbližších letech. Takže to je ten hlavní důvod. Koukám se na hodiny, jestli jsem tomu věnoval dost času. Ještě bychom mohli mluvit dál. Já možná ještě řeknu něco z těch oficiálních textů. Takže za prvé, je potřeba přestat používat značku Skyway a její deriváty, jakož i deriváty jménem autora technologie a generálního designéra Skyway. Zároveň nás zároveň objasňujeme, že následující akce budou oprávněné, dvojtečka. Citování informací zveřejněných o informačních zdrojích skupiny společností, přičemž se uvede zdroj těchto informací bez následných komentářů. Takže vždycky, když budeme citovat, musíme uvést zdroj, odkud jsme ty informace vzali, nebo odkud čerpáme informace. To je velmi důležité. A tohle to ještě dokončím. Bez následných svých komentářů, které mohou poškodit obchodní pověst skupiny společnosti Skyway a autora technologie a generálního designéra skupiny, designéra Skyway Anatolia Janického. No, takže bez následných komentářů, znovu opakuju, zveřejnění odkazu. To všechno můžeme používat videa, která jsou oficiální, nepřipouští se však stříhat a upravovat, prostě tak, jak vyjdou z tiskového oddělení skupiny společnosti Skyway, tak je můžeme používat a zároveň je potřeba udat zdroj, kde to video lze nalézt a ověřit. No, případně nedodržení požadavků uvedených v tomto prohlášení budou společnosti skupiny a osobně autor a generální designér technologie Skyway Anatolij Junický nuceni využívat všech dostupných prostředků k právní ochraně porušených práv. Já tady bych chtěl říct, tato věta, já jsem na začátku řekl, proč ten hlavní důvod. Samozřejmě se to týká i nás, kteří jsme aktivní ve prospěch Skyway. Já v podstatě jsem odpovědný tady za to, co se děje v České republice. Takže týká se to nás, aktivních investorů, aby jsme si dávali pozor, aby jsme prostě neuváděli nepodložené informace. To je to zásadní. Ale důležité je si taky uvědomit, že ten metr je pro všechny stejný. Ten metr je tady i pro ty recenzisty, kteří uvádějí prostě úmyslně klamné informace a kteří samozřejmě budou pohnáni k odpovědnosti. Pokud se stane, že někdo z nás se prostě, my to samozřejmě používáme v dobré víře, ale opravdu dávejme si pozor, já to budu muset kontrolovat, bude to muset kontrolovat i oddělení tiskové, nebo oddělení v Skyward Community, ale hlavně oddělení, které je v GTE. A ty pokuty tam budou, ty pokuty jsou pak ve desítkách a stovkách dolarů, třeba 200 tisíc dolarů pokuta.
Já si myslím, že to nestojí za to. Znovu opakuju, my všichni, co jsme tady, co jste teďka obrazovek, to myslíme se skvěle dobře a pokud se někde uklepneme, tak to rozhodně není ve špatné vůli, ale dávejme si na to pozor. Takže od teďka nepoužívat název Skyway, tak jak to vidíte tady, vidíte to naposled. Budeme používat název Skyward Community, to za prvé. A to za další jsem asi přečet. Já si myslím, že už bychom. Jsou tady citované různé paragrafy a třeba protokol ochraně a vnímání práv duševního vlastnictví podle čísla 26 smlouvy Eurazijské hospodářské unie ze dne 29. května 2014 nebo Ženevský akt Haagské dohody o mezinárodním zápisu prvních slových vzorů a tak dále. Je to tady hodně to všechno, nebo Bernská úmluva o ochraně literárních a uměleckých děl, Pařížská úmluva o ochraně průmyslového vlastnictví a tak dále. To všechno prostě bychom porušovali. Znova opakuju, že si nemyslím, znova chci zdůraznit, že si nemyslím, že někdo z nás by úmyslně něco takového dělal. Je to hlavně namířeno proti té nekalé konkurence, řekněme, ale metr bude na všechny stejný. Takže tolik k rebrandingu. Pokud byste měli nějaké dotazy, no, mi tady píše logo, já to logo nechci ještě zveřejňovat, není oficiální. My se dozvíme všechno včas. Logo je teda SVC, je to v takovém globuse kulatým, ale znovu říkám, není oficiální, ani nemám vzor, tiskový vzor samozřejmě, protože není hotový, není připravené to logo, takže vám s tím zatím motat hlavu nebudu. Zatím jde o to, aby jsme si zvykli na nový název, ale hlavně, aby jsme nezneužívali tu myšlenku Skyway. No, pojďme dál, já tady mám ještě nějaké fotky z konference, tady vidíte, jak jsme se bavili, myslím si, že to bylo úžasné, jako užili jsme si krásnou atmosféru, spousta krásných lidí, bylo to prostě úžasné. Já si myslím, že tohleto byla jedna z nejlepších konferencí, kterou jsem absolvoval. Asi to dává ten rok, asi to dává ten vstup na trh, na dopravní trh, asi to dává to období, asi to dává i ty lidi, kteří tam byli. Prostě ta atmosféra, jak říkám, byla úžasná. My jsme tančili až jsme slyšeli kohouty ráno. Ne, to trošku to přeháním. Takže to tolik konference. Tady vidíte naši českou delegaci. No, těch fotek, jak jsem říkal, je spousta. I některé videa jsem tam natočil, i Ruda točil videa, takže to najdete na sociálních sítích, pokud jste to už nenašli. Takže naše česká delegace, jak vidíte, čítala 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 lidí. Jeden tam chybí, takže 16 lidí z Čech, z těch 85 zúčastněných. Myslím si, že to je dobrý zastoupení. No, co tam máme dál? Tady ještě ten rebranding, takže já to tady nechám chvilku na obrazovce. My jsme se vrátili v noci dneska na dnešek, já jsem trošku dospával i tu cestu, i tu sobotu, takže neměl jsem moc času si tohle webinář připravit, ale pokusím se to všechno komentovat bez obrázku z hlavy. Můžeme si říct zatím něco o finanční gramotnosti, která tam taky proběhla. Já bych to řekl velmi krátce a svými slovy.
Bude se to dotýkat samozřejmě tokenů, nebo ten finál, budu o tom mluvit, protože to celé, co budu říkat, bude finalizovat v té tokenizaci. Ale pokud začneme u té historie, tak víte, že se původně vyměňovalo zboží za zboží na trhu, jabka za hrušky nebo jabka za nevím, brambory. Potom se používalo zlato, začalo používat zlato, to je několik tisíc let, už se používá zlato jako směnná jednotka a samozřejmě určovala přesněji tu hodnotu zboží. No a potom, teďka přeskočím opravdu těch několik tisíc let, potom, když si představíme, jak se třeba to zlato dolovalo, když jako chlapci na Klondajku prostě tam dobývali to zlato těma krumpáčema, anebo na těch pánvičkách z těch potoků, a potom, když měli ten pytlík plný zlata, tak co s tím udělali? Vzali to a šli s tím do banky. To byly banky v jiném slova smyslu než dnes. Prostě odnesli to tam a tam si to uložili do trezoru a dostali, vzali se za to poukázky, takové potvrzení, že vlastní zlato a že ho mají uložené v bance. Ty poukázky se jmenovaly dolary. No a on si mohl vzít ty dolary v kterékoliv jiné bance, zase to zlato vzít zpátky. Takže takhle se to asi jako přeměnilo, to platidlo, to zlato na papírové platidlo, to znamená ty poukázky. Ty poukázky samozřejmě daleko přesněji vyjadřovaly hodnotu zboží, protože těžko se prostě určuje v těch uncích nebo podle váhy toho zlata, těžko se to dělí. Takže to se velmi prudce a rychle rozšířilo, ty poukázky, nebo řekněme dolary nebo papírová platidla. No a potom přišel rok nejprve 35, kdy se došlo k devalvaci, myslím o 20% těch papírových poukázek dolarů či zlatu. No a pak přišel rok 71, kdy došlo k opuštění zlatého standardu a tam odtud se vlastně datuje, víte co, tisk nebo kvantitativní uvolňování. Prostě jakmile přestal být dolar krytý zlatem, tak se začalo tisknout. Začaly se tisknout peníze, tisknout dolary, a když se tisknou dolary, které v podstatě, nebo jakákoliv měna dneska už světová, když se tiskne, tak co to znamená? Znamená to, že se ten dolar nebo ta měna ředí, to znamená devalvuje a snižuje se její kupní hodnota. No takže v tomhle jsme dnes, to je ten finanční systém dnešní, kdy já bych mohl mluvit možná ještě o dalších věcech, ale není na to čas. Například kapitálová přiměřenost, možná řeknu ještě tohle, ty banky musí mít určitou kapitálovou přiměřenost, to znamená, že musí mít kapitál, pohybuje se to od 12 do 14%, takže ten kapitál, který banka vlastní, je v podstatě jenom 14% toho celkového objemu, takže podle toho už víte, že když si přijde více jak 14 lidí ze 100 pro svoje peníze, tak ten 15. prostě už ty peníze nedostane. To je kapitálová přiměřenost. To jsou dnešní banky, to je dnešní stav bank a to je ta informace, kterou Henry Ford, myslím, teď nevím, kdy to bylo, ale byl to určitě Henry Ford, když prohlásil, kdyby všichni znali ty informace, které by měli znát o bankách, kdyby všichni znali ten systém, který banky mají, tak ty banky vezmou útokem. Takže to je ta neutěšená situace. No a teďka volně přejdeme. No a nás jako investorů se to týká tak, že vlastníme nějaké
finanční prostředky v tom papíru, dolary, koruny a podobně, máme je v bance, tam odsaď je přesuneme do Skyway, nakoupíme si za ně podíly společnosti Skyway. Tam jsem tady mluvil několikrát, dneska už to není prostě virtuální hodnota, ale dneska už základní mění společnosti Skyway je 56 milionů dolarů, že třeba jenom pozemky, které máme ve Spojených arabských emirátech, mají vyšší hodnotu jak 1 miliardu dolarů a tak dále. Nebudu to tady všechno zmiňovat. Myslím si, že možná ještě připomenu, jenom to základní mění je větší, než má třeba Běloruská národní banka. My jsme dneska už patříme k velkým skupinám společností, nebo k velkým, řadíme se mezi nadnárodní společnosti, které pro naši planetu něco znamenají. Takže to jsou investice. Ty peníze jsme přeměnili na investice, to je v pořádku, vlastníme prostě kus majetku společnosti Skyway. To znamená i toho potenciálu, který ta společnost má, to má i to, co řekněme do 10 let prostě bude postaveno, tak jak bude růst ten potenciál společnosti Skyway. Takže to je ta hodnota. No a teď je otázka, co dál, jestli například dividendy, jestli se budou vyplácet v těch papírových penězích, anebo jestli se budou vyplácet v tokenech. A teď už jsme u tokenu, to je systém, který je decentralizovaný, to znamená, že ho neřídí žádná národní banka, je to systém, který má dva účastníky, to znamená ten, kdo plní a ten, kdo přijímá. Ten token je v podstatě smart smlouva, kde dojde uzavřením té smlouvy, dojde zároveň k plnění, to znamená, že ta objednávka od plnění už nelze oddělit. Nám to vrací naprostou důvěru v jakýkoliv obchod, protože se nemůže stát, prostě, že nám někdo nezaplatí, ani vlezete do taxiku a už když tam vlezete, nebo řeknu, vlezete do kabiny Skyway a už když tam vlezete, tak Skyway nebo akcionáři Skyway mají jistotu, že od vás ty peníze dostanou, to znamená pak třeba ve formě dividend ve finále. Protože vy zaplatíte, nebo respektive ukážete pomocí hodinek nebo nějaké čipové karty nebo mobilního telefonu, ukážete svoji hodnotu, kterou máte v tokenech. Ten systém vás přijme. Pokud vás přijme, tak jenom si ověří, ten obnos máte, ale v tom okamžiku už prostě vás to zavazuje k tomu, že když pak vystupujete, tak se vám odečte přesně ten díl, který si prostě odjedete v tom dopravním prostředku, ať už to je taxika anebo třeba Unicard. Takže to je zároveň i, víte co, ono to není jenom prostě o placení je to taky o tom, jak jsem naznačil, že to je zároveň smart smlouva, chytrá smlouva, ten token. Když prostě s ním zaplatíte, tak bez armády účetních se prostě každý ten váš, nebo ten lístek od každého cestujícího se bez zásahu lidské ruky rozúčtuje až na samozřejmě přes to všechno, co třeba spravuje ty cesty, co se stará o údržbu, co přes ty provozovatele těch tratí, jo, ty tam musí prostě jim z toho vylíst nějaký zisk, ale přes to všechno se to dostane
až k vám nebo k nám investorům jako dividenda. Tak a teďka mě trošku vypadl obraz. Jo. A nevím, jestli mě slyšíte. Aha. A napište mi, jestli mě vidíte, protože mi tady vypadl obraz, ale už mi to zase naskočilo, tak předpokládám, že u vás to je v pořádku. No, takže tím jsem trošku pohodalil ty možnosti, které jsou v tom digitálním systému, to znamená nejenom platíme, ale účtujeme celé účetnictví už dneska. Skupina společnosti Skyway má samozřejmě v tom digitálním systému, my už i projektujeme v tom digitálním systému, takže to všechno je vlastně nabaleno na ty dneska SVG tokeny a v budoucnu SVX tokeny. Pokud to takhle stačí, tak tak můžeme jít dál. Možná ještě bych tady mohl rozkrýt. Jak vlastně může vzniknout takový dopravní projekt? Tak třeba vesničané v nějaké obci horní dolní zjistí, že jim třeba zrušili přípojku dopravní cesty, železniční dopravní cesty a nemají jak jezdit do práce a nechtějí prostě používat své vlastní vozy, auta. Já to tady musím ještě... Pojďme se to nějak hřeje. No a hledají nějakou jinou dopravní obslužnost a zjistil, že stát ani obce, ani třeba okres jim to financovat nebude. Oni se dozvědí o Skyway, oni si se sejdou na vesnické radě a dohodnou se, že využijou dopravní projekt Skyway, nakoupí si žetony Skyway nebo SVG žetony. Správa města nebo vesnice rozhodne. Dohodnou se na dopravní cestě, dohodnou se s majiteli pozemku, například, že jednorázově ten majitel dostane 10 000 dolarů, potom 1 000 dolarů ročně za pronájem půdy a k tomu ještě 1% ze zisku, takže majitel je spokojený. Má tam třeba jenom jeden sloup, anebo žádný sloup, jenom prostě tam nad ním něco bude jezdit. A potom se vypíše, řekněme, crowdfunding a samozřejmě se objedná studie od Skyway, studie proveditelnosti, navrhne nějaký projekt, třeba 5 stanic, spojení s nejbližším městem, kam ty lidi jezdí do práce. Udá rozpočet, řekne, kolik to bude stát, za jak dlouho to bude hotový. No a pak se vypíše crowdfunding a obyvatelé vesnice si v podstatě vyfinancují celý ten projekt. To znamená, že se tam nashromáždí dostatek SVG tokenu. No, začne se projektovat, stavět a postaví se dopravní cesta, která uspokojí majitele nebo obyvatele vesnice, protože se dostanou do zaměstnání, dostanou se velmi pohodlně a rychle do zaměstnání, přičem zareaguje další obec, která je někde bokem vzdálená a chce se napojit, tak stejným způsobem prostě proběhne řada jednání, napojí se na tuhle trasu a stejným způsobem se dostanou do města, prostě do zaměstnání, do školy.
No a takhle se to dál rozvětvuje, rozvětvuje, až prostě se ty dopravní cesty napojou a až se to rozvětví, je to trošku přeženo prostě po celém světě. No, já myslím, že takhle by to stačilo vysvětlit zhruba. Mě se na to nedávno ptal jeden investor, tak jsem slíbil, že to tady zopakuju, protože už jsem jednou o tom mluvil. Já bych chtěl ještě připomenout z našich zpráv, že máme novou budovu Skyway, skupina společností Skyway koupila novou kancelářskou budovu. Ta budova je 9-podlažní, o celkové ploše 12 000 metrů čtverečních. Víte, že máme dneska už 50 strukturálních útvarů s asi 1000 nebo víc než 1000 zaměstnanců, 1000 inženýrů pracuje pro nás a pana Junického. Takže, jak jsem říkal, už to je organizace, která prostě se řadí mezi velké světové firmy. Takový tým 1000 vědců, 1000 inženýrů, prostě tím se může pochlubit málo která firma. Myslím si, že teďka v tom posledním videu pan Anatolij Junický o tom mluvil, nebo ne, myslím, ale vím, že o tom mluvil, ale myslím si, že říkal, že zhruba 300 zaměstnanců se prostě jakoby muselo odejít, protože nesplňovali požadavky, které pan Anatolij Junický na ně kladl z různých důvodů, buď kvalifikačně, nebo prostě, jak on říkal, se jim nechtělo pracovat, nebo spolupracovat, nechtělo se jim prostě měnit myšlení, že on tam i popisuje to, že prostě projektant, který přijde ze školy, nebo projektant, který má jakou praxi a přijde do úplně nového oboru, který je prostě, řekněme, světově nový, který nemá ve světě jakoby ne konkurenci, ale no, konkurenci prostě nemá ve světě analog, tak oni prostě musí změnit myšlení. A pan Anatolij Junický velmi, velmi s velmi velkou trpělivostí prostě jim to myšlení mění. On tam v jednom videu popisuje, jak jim za 7 minut spočítal prostě návrh řešení, podložil výpočty a oni pak jim 3 dny trvalo té skupině inženýrů, než to prostě vůbec pochopili, ale a než s tím prostě souhlasili. On tam ušetřil nějaký množství betonu a množství armatury a on to dokonce vyjádřil v dolarech, asi to nepamatuju, kolik ušetřil nám investorům. Takže není to jednoduchý takovýhle tým prostě vybrat, vyškolit a připravit na práci, která, jak jsem říkal, jak říkal on, nemá ve světě období, nemá analog. Tady já vám teďka budu ukazovat nějaké obrázky ze stránek Skyway. Už to nejsou obrázky toho, o čem budu mluvit, ale jak jsem říkal, já jsem prostě nestihl si připravit nic zásadního, nic velkého. Takže to, co chci říct, budu doprávat teďka obrázky. Obrázky z našeho kabinetu. Chtěl bych tady říct ještě jednu věc. Chtěl bych připomenout Igora Lučeviče, že on se pustil do moderování našich týdenních zpráv. Chtěl bych připomenout, že dělal jsem si průzkum, ale nejenom já, i Ruda dělal průzkum a prostě řada z nás dělali jsme průzkum a já jsem tam neměl jedinou negativní reakci na vystoupení Igora z mého pohledu a i z těch pohledů investorů, kterých jsem se ptal. Samozřejmě, že ten
ty první dvoje týdny, to první vysílání nebylo úplně dokonalé. Igor není profesionální prostě komentátor, ale myslím si, že už to druhý bylo o hodně lepší a to třetí by bylo ještě lepší. Takže já jsem se dozvěděl, že tam přišly nějaké dvě kritické úvahy a kvůli tomu se to další vysílání zrušilo, takže to máme zase dál z titulky. Já bych chtěl říct, prosím, zvažte, pokud chcete, že jsem s ním mluvil ještě teďka v sobotu na tohle téma, pokud chcete, aby Igor vysílal a měli jste zprávy prostě v česko-slovenštině, i když, jak říkám, ne úplně 100% dokonalé, ale mně se to líbilo, prostě je to lidový a Igor je Rus z Moskvy, on žil na Slovensku, protože tam studoval, ale jinak je to prostě Rus. Takže nikdy nebudu mít ten správný přízvuk nebo ten správný systém vyjadřování, jako máme my. Vždycky to tam bude znát, ale myslím si, že to je lepší než titulky. Zkuste to zvážit. Pokud byste chtěli podpořit a chtěli, aby dál pokračoval Igor, tak ve svém kabinetu klikněte na pravo dole, myslím, to je na ten support a tam prostě napište svoje vyjádření k tomu. Napište tam, že chcete, aby dál vysílal nebo moderoval Igor Lučevič týdenní zprávy ve Skvělé kapitlu pro nás investory v československém jazyku nebo ve slovenském jazyku. No, takže to jsem vás chtěl poprosit, protože v podstatě se na to čeká. A pořád ještě není rozhodnuto, jenom se to pozastavilo, ale Igor, já si myslím, že bychom si měli všichni vážit toho, že se do toho chce pustit a že chce vysílat a že prostě chce usnadnit to chápání. Mnozí lidé prostě nestějí titulky číst, nebo je to nebaví, nebo nechtějí, takže z tohohle pohledu si myslím, že to je optimální. No, takže já bych chtěl ještě připomenout, ještě než se rozloučíme, máme 53, že tady máme nějaké tiskové nějaké tiskoviny. Máme tady kalendáře, máme tady samolepky na auta. Máme tady skládačky, to se samozřejmě může používat do vyprodání nebo do konce, když tady je to logo Skvělé kapitly. Takže tohle to tady je k dispozici, ten letáček. Vidíte, že tady je řada vozidel, včetně Unicontu. Myslím si, že ten letáček je geniální, protože tam je prostě všechno, co potřebujete k tomu, abyste oprezentovali nebo vysvětlili potenciálnímu klientovi, potenciálnímu investorovi vše o Skyway. Takže to jsou letáčky, jsou k dispozici. A potom tady máme kalendáře. Tam samozřejmě nechám dotisknout. To v současné době jsme zatím vyprodáni, ale podle zájmu nechám dotisknout. Myslím si, že ještě čas. Myslím si, že ještě do konce února se dají distribuovat. Takže kdo nemá kalendář, ten kalendář je úžasný. Je tam všechno, je nadčasový. Vidíte, že tam je jak doprava, tak linová města, tak space program, vesmírný program, tak humus a ekodomy. Krásným textem, to je doprovázený. No potom máme samolepky. Teďka na Slovensku byl hodně velký zájem. Máme několik druhů samolepek. Tady vidíte vysokorychlostní unibus a to mám. Jo, a tady unibike.
No takže ty samolepky jsou za 25 korun, pokud jich koupíte více jak 20, tak jsou za 10 korun, to znamená za výrobní cenu. Je to jenom proto, aby jsme to na těch autech měli, aby jsme to na těch autech vozili, aby jsme lidem připomínali, že tady je nějaký nový dopravní systém, aby to ty lidi viděli, vnímali a aby jsme měli prostě podporu ze všech stran. Takže to jsou samolepky. No. Program na příští webináře, na příští měsíc, to znamená webináře a veřejné prezentace, ten přijde do konce měsíce, ho budeme posílat, už ho máme sestavený, už ho máme schválený, takže budeme posílat. No a to je dneska ode mě asi všechno. Já se ještě podívám, co jsem chtěl dneska. No, ano. Víte, že v Šarže se teďka buduje další trasa, ta 400-metrová trasa je hotová, ta se certifikuje, testuje. Ta další trasa bude víc než 2 km, 22 kilometry. Bude to kontejnerová trasa, 40 stopí kontejnery, 35 a 50 tun, to znamená těžká nákladní trasa, takže na to se těšíme. Myslím si, že ta bude hotová za necelých 6 měsíců, to znamená letos. No a z těch novinek to je asi všechno, co jsem chtěl říct. Chtěl bych končit tím, že zase z videa pana Janického, už jsem to, nevím, jestli jsem to dneska zmiňoval, ale víte co, my jsme u toho, pardon. My jsme součástí největšího obchodu v historii civilizace. To, co my tady dneska děláme, není, nejenom, že to je úplně nový, a mluvil jsem o tom, že inženýři prostě se to musí učit, pan Anatolij Mický má svoji školu, ve které vyučuje Skyway, dopravní technologii Skyway. Není to jednoduché, ale je to nový, nemá to období, ale je to zároveň největší biznis, největší obchod na planetě. Doprava sama o sobě je největší biznis na planetě. A když my vstupujeme, pokud se teďka přeneseme do Dubaje, přeneseme se třeba do města Dubaje, na tu 15-kilometrovou trasu, která se tam připravuje, když budování se připravuje, projektuje, tak víte co? To samo o sobě způsobí dopravní revoluci. A my všichni té dopravní revoluce budeme. Vy všichni, kteří jste si zainvestovali, tak se budete podílet na tom obrovském rozmachu. Když si vzpomínám na pana Janického, když mluvil o tom, že roztočíte globus a kam zabodnete prst, tak tam z 95% potřebují Skyway. Takže 95% území naší planety potřebuje Skyway. Tak si pojďme představit, že za 3 roky máme víc než 1 milion objednávek. Že za 10 let máme půlku dopravního trhu. Tam si vůbec netroufnu odhadnout. Já si to na příště vygoogluju a ty informace se seženu. Kolik to je vůbec kilometrů a kolik to je projektů a kolik to je, možná by se dalo hrubě odhadnout, v jakých to je financích. Třeba, no, pokud známe 1 kilometr, že stojí 3 miliony dolarů, 3 až 5. Takže dalo by se to vyjádřit i finančně, ale já upozorňuji všechny nás, že to bylo obrovské číslo. Schválně nám to zkusím na příště nějak hrubě spočítat. To je prostě obchod, to je biznis, který, znovu opakuju, nemá v historii obdoby, v historii celé naší civilizace. Takže tím bych se chtěl rozloučit.
Jsou to slova pana Anatolia Junického a to, co se ten rok 2020, to znamená ten vstup na trh, to, že se dneska láme se historie Skyway, ale láme se historie celého dopravního průmyslu v letošním roce, tak to je prostě úžasná zpráva a na základě té zprávy se doufám, stejně jako mě, vám bude krásně usínat. A těším se na příště, těším se na naše přednášky, těším se, že přijdete. Já mám ve středu přednášku v Praze, ve čtvrtek v Trutnově a ten další měsíc pošlu i Rudovi přednášky a pošlu přednášky nás všech. Takže mějte se krásně, jsem rád, že jsme se potkali, že jste to se mnou vydrželi a přeju krásný večer. Naschledanou.